Jen malý kousek od tohoto malebného čakovického parku mám pro vás nyní v nabídce krásný, prostorný byt s velkou terasou a vlastním parkovacím stáním. Velká terasa je skutečným bonusem tohoto bytu. Je to ideální místo pro ranní kávu, odpolední relax nebo večerní grilování s přáteli. Hledáte byt, který spojuje prostor, pohodlí a skvělou lokalitu? Právě tenhle může být brzy vaším novým domovem. Zavolejte mi a ráda vám je ukážu osobně.